Dnešní téma je téma zajímavé už s tím rozsahem a názvem psychoterapie nebo zpověď, uzdravování duše a ducha. A tak zde vítám otce magistra Jindřicha Kotvrdu, který je knězem Tak se postavu špatně. Takže je farářem z praxe a kromě toho vede poradnu psychologické pomoci pro duchovní a angažované laiky. Takže pro vás, kdo se angažujete v církvi, drazí laici, máte velkou naději, že skončíte u otce Jindřicha v poradně. To je reklama. Děkuji. Tak samozřejmě vítám i jeho asistenta. Marka Richtera. Marka Richtera, že? Tak, takže díky za tuto účast. Abych už nezdržoval, tak předám slovo. Tak děkuji, nebo děkujeme za přivítání a reklamu, že jste si udělali čas a přišli, i když by asi bylo v úterní podvečer něco lepšího na práci nebo na zábavu. Ale vítejte. Marko, nechceš taky něco říct? Děkuju, nechci. Děkuju. S Markem my se snažíme poslední dobou jezdit na přednášky nebo dělat přednášky společně. Marek rád asistuje při jakékoliv přednášce na jakékoliv téma, takže dneska to bude psychoterapie nebo zpověď, tak měl zaznít ten název, aby přitáhl ty posluchače, a to se skutečně podařilo. V realitě mě připadlo, že mezi zpověď a psychoterapii, že by sem mělo patřit taky ještě jeden druh pomoci na půdě křesťanství, a to je duchovní doprovázení. Takže vlastně tři takové obory by tady dneska měly nějak zaznít. Můžeš posunout obrázek, Marku? Stačí jenom jeden. Takže zpátky teďka zase. Ještě zpátky. Zpátky je dolů tady. Tak teď uvidíte celou přednášku v rychlosti. A když už víte, že bude vlastně na YouTube promítána, tak vlastně můžeme se rozejít. Tak, tady jsme zase na začátku. Začneme třeba psychoterapií. Myslím, že v tom názvu je jako první psychoterapie nebo zpověď. Tak jsem tady hned na začátek dal její definici, a sice pomoc s psychologickými prostředky, tak jak to tady ten moudrý pán Pierre Janet, francouzský psycholog nebo psychiatr, který přednášel psychologii na univerzitě na Sorboně v Paříži. Těch definic psychoterapie je samozřejmě hodně, ale tady tahle se tak uznává od otce skoro zakladatele psychoterapie. Zní dobře, léčení psychologickým působením, majícím své zákonitosti. Takže můžeš posunout o jeden dál, Marku. Stačí zase jenom o jeden. Takže teď nahoru. Tak, tady je něco o tom pojmu. Ten pojem se skládá ze dvou slov: psyché, jako duše, život, dech, dokonce i srdce by to mohlo znamenat. A to terapon, tedy služebník, anebo terapeia, služba.
Je to slovo, které se nachází taky často v Bibli. Terapon tam znamená služebník a říká se to například o Mojžíšovi. Mojžíš jako věrný služebník. Takže je to jakási služba duši nebo služba srdci, psychoterapie. Poprvé byl použit v roce 1853 tady tento termín. Tak zase jeden dál. Cíl psychoterapie, navození jednoty mezi tím, co si člověk uvědomuje a nevědomou oblastí psychiky. To je taková hodně klasické vyjádření toho cíle. Dneska už by bylo asi trošku širší a trošku obecnější, ale tak nějak psychoterapie začínala. Začínala a byla výrazně ovlivněna tady tím příborským rodákem, panem Sigmundem Freudem, který právě toto zdůrazňoval. Vztah mezi vědomým a nevědomým. A tady je jeho rodný domek a špatně viditelný malý gauč. Malý gauč z mědi, kde jste byli v Příboře, tak jste ho tam mohli vidět jako symbol začátku psychoterapie psychoanalýzou, kde se leželo na gauči, aby člověk se díval do stropu a aby ho nerušila přítomnost psychoterapeuta, aby mohl lépe se od ní jaksi vzdálit a asociovat, volně nechat plynout svoje myšlenky a pocity. Tak jedeme dál. Původ psychoterapie, dá se říct, že je to hodně stará, nebo že má hodně staré kořeny. V jedné učebnici psychoterapie se tam vlastně vysvětluje původ psychoterapeutického myšlení a sahá to hodně daleko až do starého Řecka. A taková ta blížší nebo užší psychoterapie, ta se vyvozuje třeba od velkých léčeben, velkých ústavů a nemocnic, ve kterých ve Francii, Itálii, Anglii nebo Spojených státech se reagovalo na původně nehumánní podmínky pro lidi, kteří byli nějakým způsobem postiženi nějakou nemocí. Byli třeba přivázáni řetězy, byla jejich svoboda hodně omezována. A ten takzvaný moral treatment, neboli morální péče, morální ošetření, se snažil právě o to, aby přistupoval lidsky k těmto lidem a aby se jim dal pevný denní řád. A samozřejmě tyto instituce byly potom později zase kritizovány za to, že ten přístup, který se původně snažil o zlidštění, tak jak to s každým systémem po nějaké době může být, zase se může aspoň v některých rysech stát znovu nelidským. Takže to ukazuje na takovou tu proměnlivost nebo relativitu toho, když člověk chce nastolit něco dobrého. V politice je to často vidět. Tam se vždycky bojuje za změnu nové tváře a pak zase stačí několik let a už zase je potřeba další změna. A touží se po nové změně. Zakladatelé psychoterapie nebo spoluzakladatelé psychoterapie jsou tady znova zmíněni, ten Pierre-Marie Janet a Sigmund Freud. A potom dál v té poslední větě je vyjádřeno hodně, protože potom se psychoterapie rozvětvila do mnoha a mnoha škol a pořád tady ten proces
pokračuje dál, takže možná zatímco tady mluvíme, tak třeba někde na světě vzniká zase další způsob toho, jak psychologickými prostředky pomoci člověku. Tak posuneme. Tak to je myslím o dva, tak zkus ještě zpátky. Teď o jeden dopředu. Ano, tady je vyjádřen cíl psychoterapie. My jsme tam sice už byli, na ty obrázky si pamatuju, ale ten text mě teďka zní zase nově. To uschopnit člověka, aby mohl milovat a pracovat, tak to vyjádřil Sigmund Freud a je to takové hodně původní vyjádření psychoterapeutického cíle milovat a pracovat, aby člověk k tomu mohl být svobodný. Tak zkus na druhou stranu, Marku. Tak a ještě? Dobrý. Tak toto mě taky už připadá trošku známé. Tady obrázek chybí. Takže můžeme ještě dál nahoru. Takže dolů. Tak stačí. Tady by to stačilo. Tak teď nahoru. Dobrý. Svátost smíření neboli zpověď. Název přednášky je psychoterapie a zpověď. Takže teď svátost smíření jako svátost, která v církvi žije, aby pomáhala člověku a aby ho uzdravovala. Máme i ten název uzdravování v názvu přednášky nebo v tom hlavním tématu těch přednášek. A skutečně i v katechismu katolické církve tady ten výraz se několikrát objevuje. Je tam svátost smíření nebo zpověď uvedena mezi dvěma svátostmi uzdravování. Ježíš, který přichází a který uzdravuje, chce, aby církev v tomto jeho díle pokračovala a dává církvi tuto svátost smíření. Symboly této svátosti, jak se uvádějí, hliněná nádoba, ten poklad máme v nádobě hliněné. Člověk, který nosí v sobě poklad, potřebuje uzdravení hliněnosti nebo své hliněné nádoby, anebo stan, ve kterém bydlíme, cosi přechodného, cosi, co se postaví a zase brzy zbalí a jde se dál. Můžem? Svátost smíření působí tyto účinky, odpuštění urážek vůči Bohu, duchovní vzkříšení, předpokládá vztah k Bohu a narušení tohoto vztahu právě svátost smíření uzdravuje a narovnává, ale také do horizontální roviny působí a směřuje s církví, tedy s tím tajemným organismem, vůči kterému se člověk vlastně svým hříchem také provinuje. A tento organismus odpouští člověku a kněz je vlastně zástupcem této církve, která odpouští hříšníkovi. Možná dobře je to vyjádřeno ve filmu Misie, pokud jste ho viděli, o odpuštění také ve svátosti smíření a hned po tom svátostném úkonu je tam vidět, jak členové komunity vlastně dávají odpuštění tomu hříšníkovi, který konal pokání, tuším, že se jmenoval Rodrigo. S
Svatost smíření také uskutečňuje Ježíšovu výzvu k obrácení. Naplnil se čas, přiblížilo se Boží království, obraťte se, změňte smýšlení, metanoejte, tedy obrácení na cestě. To je také to, co je důležité ve svátosti smíření, kdy člověk po obrácení touží a také se k němu rozhoduje. Odpuštění a pokoj, ten pravý pokoj srdce, tato svátost může udělit. Někdy může být zakusitelný na té úrovni pocitů, někdy není zakusitelný, někdy se člověk může cítit jako člověk, kterému je dobře, ale není to podmínka. Boží láska se ve svátosti smíření rozdává, usmiřuje se vztah horizont nebo vertikálně mezi člověkem a Bohem, ale také mezi člověkem a má k němu vést, má směřovat k usmíření mezi lidmi. Tak teď zpátky. A teď zase dopředu. Tak, to jsme na začátku. No, teď jsme dobře. Jsme dobře, že? Vývoj svátosti smíření. Ten Ježíš dává církvi tady tuto svátost, ale nedávají přesnou formu, jakou se má odehrávat. Církev potom s touto svátostí vlastně zachází během dějin. Takový hlavní, řekněme, důležitý krok této svátosti smíření je vlastně v tom, že ona začíná jako cosi veřejného, jako cosi, co se... I kde je hodně zdůrazněn ten viditelný a veřejný prvek. Veřejný hříšník má svoje zvláštní místo v kostele ve shromáždění věřících a koná veřejné pokání. A koná je před tím, než svoje hříchy vyzná a bude mu odpuštěno. A tady tento proces se někde připouští jenom jedenkrát za život. Takže je to záležitost náročná, dlouho očekávaná a tady takovéto osvobození od hříchů jednoživotní si můžeme představit jako velkou událost. Dnešní postní doba nám ji trochu naznačuje. Na začátku postní doby my vlastně jsme označeni popelem a tady toto znamení mohlo být znamením, kterým byli označeni veřejní hříšníci, aby mohli přijmout odpuštění o Velikonocích. Irští misionáři hodně proměnili praxi svátosti smíření, a sice protože byli ovlivněni pouštní tradicí, o té pouštní tradici ještě něco řeknu, tak oni propojili odpuštění hříšníkovi se soukromým setkáním, s tím, že se setkává kajícník a zpovědník a že se vykoná pokání až po udělení odpuštění. Že tedy z toho veřejného přechází tato svátost do soukromého vztahu, kde zůstává v podstatě až dodnes. A tady tato proměna je tedy velkou změnou v praxi církve. Najednou svátost smíření už není tak náročná, už člověk vlastně není vystaven velké hanbě před společenství věřících, i když, ale dostává se takto do soukromí.
po druhém vatikánském koncilu se zase ten zapomenutý veřejný rozměr trošku církev snaží zdůraznit, aby se to úplně nevytratilo, aby to, že odpouští Bůh, ale taky církev, aby bylo nějak vidět. A proto doporučuje to společné slavení svátosti smíření, tak jak to někdy děláme, že se aspoň k začátku a potom ke konci shromáždí celá církevní obec. Vyznání sice probíhá soukromně, ale prožívá se aspoň částečně jako cosi komunitního, cosi veřejného. Tak můžeš posunout. Tři úkony kajícníka jsem tam viděl, takže můžeme zpátky. Ano. Lítost jako bolest ducha, příprava ve světle Božího slova, tedy Bible jako základní zpovědní zrcadlo, do kterého se doporučuje církev, abychom se dívali, když se člověk připravuje na zpověď. Potom vyznání hříchů, to je vlastně v závorce zpověď, to je tedy ten název zpověď, tak jak to máme v názvu přednášky, ten znamená přesně jenom část svátosti smíření. To je ta část, kdy člověk ty hříchy přímo vyznává a od které to tak někdy lidově říkáme, že jdu ke zpovědi, tak to vlastně znamená tu druhou část, druhý krok kajícníka. A ta třetí část, důležitá, zadosti učinění, snaha o nápravu a pokání, ve kterém naznačuji svoji ochotu a touhu po nápravě, po změně života. Aspoň v malém člověk ukazuje, že to chce vyjádřit nejenom slovy, ale taky nějakým skutkem. Tak můžeme o jedno dál. Pro zpověď je základní a podstatné vyznání těžké viny a zpověď všední viny se doporučuje, ale úplně striktně nepřikazuje. Doporučuje se podle katechismu proto, protože tak člověk může vychovávat svoje svědomí, může proti svým náklonostem lépe bojovat, když častěji je vyznává. Může se častěji nechávat takto uzdravovat a postupovat v životě ducha. A to, že si častěji uvědomuje to svoje přijetí milosrdenství, tak ho může uschopnit být taky milosrdnější ke všem ostatním. Tak můžeme o jeden dál zase. Ta třetí disciplína nebo druh pomoci v církvi je duchovní doprovázení. Pomoc, kterou poskytuje jeden křesťan druhému, znamená to zaměření na zkušenost člověka s Bohem, na to, jak Bůh jedná v životě člověka, jak to člověk zakouší nebo nezakouší, to jeho působení, a co s tím dál, k čemu to člověka zve a co tedy má dělat, jak se rozhodovat, jak rozlišovat to, co přichází jako Boží hlas a to, co přichází jako hlas Božího nepřítele. Chtěl jsi to doplnit? Ne. Ne. Dobře. Tak můžeš posunout to jeden dál. Duchovní doprovázení je o co usiluje. Chce nebo snaží se, aby
tomu, který na ně přichází, tak aby rozpoznal svoji nejhlubší touhu. To poznání vlastní touhy není úplně samozřejmá věc. Když se člověk sám sebe ptá, co nejhlouběji ve svém srdci chci a po čem toužím, tak tato otázka vlastně k té nejhlubší touze vede. A poznání tady této touhy, to je vlastně klíčový okamžik pro hledání životního povolání. Je to potom vlastně i po nalezení životního povolání pomoc k dalšímu hledání životního povolání, protože nikdy tady tato záležitost není u konce. Pak duchovní doprovázení rozpoznává odpor a vyhýbání se Bohu, kterého se člověk často dopouští. Také je důležité uchopení zážitku s Bohem. To, že člověk svůj zážitek s Bohem že nazve a zařadí a srovná ho se zážitkem, který lidstvo má ve svém 2000letém pokladu. 2000 let se shromažďují zážitky s Bohem. Bible je takovým vlastně velkým shromaždištěm, jak člověk a Bůh se setkávali a jak jednali. A proto v duchovním doprovázení se často stává, že můj osobní zážitek se položí vedle takového toho zážitku už známého, kde třeba Abraham, například mě teď napadá, se setkává s Bohem a Bůh mu dává nějaké poslání, nějaké povolání. Člověk si tady tento zážitek nazývá, uchopuje ho a uvědomuje si, jaké důsledky to má pro jeho život. Co budu dělat dál? Ukázalo se, že když člověk svůj zážitek s Bohem nechá jenom tak, nevěnuje se mu v takové reflexi, v takovém zamyšlení, takže on potom zapadne a navěky ho člověk v podstatě zapomene. Pokud se na něho někdo zeptá při duchovním doprovázení, tak se dá tím vyprávěním o něm lépe prohloubit a lépe jaksi uchopit a nezapomenout. Dá se to samozřejmě i mimo duchovní doprovázení, dá se to udělat třeba tak, že si člověk vede nějaký deník a tam si zapisuje to, co s Bohem zažívá, ale ta disciplína duchovního doprovázení velice dobře k tomu slouží, že to jenom tak nezapadne. Pomoc při rozlišování duchu, to je taky klíčový moment duchovního doprovázení. U otců pouště, ten, kdo doprovází, tomu se říká pneumatikos, tedy ten, kdo pomáhá s rozlišováním duchu, ten, kdo nosí Ducha Svatého. To znamená, není to, že by doprovázející to přímo řekl doprovázenému, Bůh ti říká to a to, ale spíše je to pomoc, aby člověk sám byl schopen rozlišovat a rozpoznávat, jakým duchem se co nese, co je v životě skutečně důležité a co je méně podstatné. No, tak tady mě selhala technika. Tady jsem, že se to tam ukáže časem.
Zkus tam dojít, Marku. Dolů to bude chtít. Takže tam jsem měl dějin, no tady takhle to můžeš nechat. To znamená, tady jsem chtěl naznačit, jak se duchovní doprovázení měnilo a rozvíjelo v dějinách církve. Ten začátek patří poušti, pak řekněme pouštní poustevníci se sdružují v koinobích, tedy ve společenství, a ten model se trošku mění. Pak je tam středověký model, ze středověku takový laický, potom jezuitský, posttridentský a po druhém vatikánském koncilu. Děkuji. Tak můžeme o jeden dál. To už bylo o dva, o jeden. Takže zpátky teďka. Zpátky do pouště potřebujeme. No, třeba se tam dostaneš. Než se tam Marek dostane, tak já řeknu něco o poušti. To místo pouště je vlastně pro církev takovou tu ještě docela ranou, když vzniká po mučednické době, kdy už církev přestává být pronásledována a mučednický ideál už se dost dobře nedá naplnit, tak se vlastně hledá, jak radikálně ukázat svoji vydanost Bohu. A ta radikální vydanost se nachází v tom, že odcházejí lidé do pouště a v té poušti se snaží žít svůj vztah k Bohu. Snaží se tam zůstat s ním a v takovém oddělení od ostatních nacházet Boha ve všem. Nacházet ho ve fyzické práci, v modlitbě a v recitování žalmů, ve vydanosti vůči tomuto Bohu. Tak to je pouštní spiritualita, která se dneska často dostává jakoby zpátky do módy, bychom dneska mohli říct. Hledá se, jak pouštní otcové byli psychologi, i když o tom vůbec sami nevěděli a to slovo vůbec neznali. Tak dovol. Tak možná poprosíme o asistenci, díky. Tak, teď dostali jsme se do pouště. Pouštní otec se nazýval Abba, pouštní matka se nazývala Amma. Byli to lidé, kteří pročištění vztahem k Bohu byli vyhledáváni právě pro jejich schopnost rozlišování, pro jejich schopnost modlitby a pro jejich schopnost doprovázení druhých. Přicházelo se k ním s touhle prosbou. Otče, dej mi slovo spásy, dej mi slovo moudrosti. A otec vyslovil buď nějaké slovo třeba přímo z Bible, Bible nebyla k dispozici jako psaná nebo tištěná, často paměť byla jediným médiem, na které se snažili Písmo svaté dostat. Takže například nauč mě žalm 70. A pouštní otec učil vlastně z paměti do paměti svého žáka tomuto žalmu. To slovo často pro každého člověka bylo šité na míru,
tak jak nám to dneska dokládají ty výroky pouštních otců, ty apoftegmata, jak to vyšlo v benediktinském nakladatelství, kde vlastně máme zachycen tady tento poklad z pouště. A důležitým prvkem tady té pouštní spirituality je to poslední, to ex agoreusis řecky, tedy agora je tržnice. A to, když člověk svoji myšlenku vynese na tržnici, tedy jako na světlo, vysloví je před duchovním otcem, tak se věřilo, že tím ztrácí svoji škodlivou moc a že už člověka tolik neohrožuje. A tak vlastně se praktikovalo tam, kde to šlo, tak se praktikovalo třeba každý večer, že člověk vyslovoval svoje myšlenky. Myšlenkám se říkalo logismoi, tedy myšlenky, které dávalo se pozor na myšlenky, které by mohly člověka ohrožovat. 8 hlavních ohrožujících myšlenek logismoi se v pouštní spiritualitě vyskytovaly, nebo dával se na ně důraz. Dneska z nich máme zhruba to, co odpovídá 7 hlavním hříchům. Takže tady tato ex agoreusis, to vyslovení, to je také to, co do dneška vlastně trvá jako vyslovení, vyvedení myšlenky ze srdce v duchovním doprovázení. To, že člověk nemlčí o tom, co má uvnitř, to, co na něho přichází jako myšlenka nebo pocit. Tak, zkusme ho jeden dál, Marku. Tady je snaha o znázornění pouštního otce Antonína. Svatý Antonín jako zakladatel tohoto pouštního mnišství, který odchází do pouště, je tady zachycen na jednom obrazu, který je tuším v zámku v Kuxu. Je tam celá sbírka poustevníků. Tak můžeš zase o jeden dál. A ještě o jeden. Benediktinský model, který vlastně z pouštního modelu vychází, je to život společný, který má svůj řád, vysoce specializovaný, jak je tady napsáno. To znamená, že řád provází každý den a každý okamžik. Řehole nebo regula, neboli pravidlo, je důležitým prvkem tohoto života. Opat má odpovědnost za službu vedení, drží tady tento úřad vedení. Je to také ten, který se svými podřízenými mluví a oni mu vyslovují svoje myšlenky, to, jak už to zaznělo. To, co v poušti začínalo tak nějak spontánně a samo, tak se v tom benediktinském modelu dostává do té řehole, stává se to takovým pevným a fixním v té řeholi. Ženy z duchovního vedení se dostávají na okraj, protože se začíná duchovní doprovázení spojovat se zpovědí a ke zpovědi je potřeba svěceného služebníka. Takže můžeme o jeden dál poskočit. Ještě o jeden. Toto je ten model laický ze středověku. Skupiny laiků, kteří se snažili o apoštolský život, o návrat k chudobě Bible a hlásání evangelia, tak tam často zaznívají slova duchovního doprovázení a patří to ke každodennímu životu, toto doprovázení. Můžeš skočit ještě o jeden? Tady se charisma zase dostává na povrch, protože je to jakési laické hnutí,
Ženy jsou tady často jako doprovázející, několik jich je tady vypsáno, ženy, které měly charisma k tomuto doprovázení druhých. Zkus ještě o jeden dál. Jezuitský způsob duchovního doprovázení, možná čelo Ignáce z Loyoli, technickým nedopatřením, omlouvám se jezuitům. Je, tento způsob doprovázení se váže a hodně se koná v rámci duchovních cvičení, kde exercitátor, tedy ten, kdo vede duchovní cvičení, má úlohu konfrontace toho, kdo ty exercicie vykonává, exercitanta, s procesy, které ho mají někam posunout a dovést dál. Ten, kdo ty exercicie koná, tak má vlastně každý den vyjevit zase v takové ex agore usis, jak to slovo už zaznělo, v tom vyjevení myšlenky svému exercitátorovi a má mu vlastně vyslovit, co se s ním dneska dělo. Jaké pocity a myšlenky zažíval a které se třeba vracely, které jsou pro něho důležité. A ten exercitátor potom zve k dalšímu kroku. Snaží se o pomoc v rozlišení, o nasměrování té jeho těch vnitřních pohybů. A dostane potom i instrukce o tom, jak je má rozlišovat, jak se dívat na svoje pocity a myšlenky. Pak ten exercitátor se učí také umění ustoupit, umění nechat Boha skutečně působit. Je tam, jako vždycky, nebezpečí o zastínění Boha nebo vztahu mezi tím, kdo dělá exercicie a mezi Bohem. Ale neplatí to jenom pro exercicie, ale všeobecně pro duchovní doprovázení. Záleží hodně na zkušenosti toho, kdo dělá exercicie, kdo je vede, aby dokázal pomoci v pochopení toho, co se uvnitř člověka, uvnitř exercitanta děje. Pak je tady tento posttridentský model, to znamená, když tridentský koncil vyjádřil a definoval, co to je zpověď, svátost smíření, tak se potom začíná znovu více rozvíjet model, kdy se duchovní doprovázení spojuje se svátostí smíření, tedy se zpovědí. Zpovědník a kajícník se setkávají v tom rozhovoru. Nahoře vidíte zase zbytek zpovědnice, jedné takové dřevěné. A tam se odehrává ten příběh vyslovení hříchů a zpovědník je tam jako ten, který má posoudit to, co je vyznáváno. Poslušnost vůči autoritě byla důležitým prvkem, až tak důležitým, že možná byla přeceněna, že se na ní kladl veliký důraz. Principy a pravidla se aplikují na jednotlivce. Zpovědník dává radu, jako by měl jakýsi soubor nástrojů, který má k dispozici, a dává ho tomu kajícníkovi podle toho, jak si myslí, že je potřebuje. Náboženská zkušenost se v takovémto způsobu doprovázení dostává až na druhou kolej, až někdy se dostává nebo se bere skoro jako škodlivá, jako jakýsi zážitek, který nemá téměř žádný význam, že není vůbec důležitý zážitek, ale že je potřeba poctivě plnit to, co je potřeba plnit.
takové ty symboly a obrazy se dostávají do obrazu jako lékař pacient nebo otec dítě, nadřízený podřízený, zpovědník penitent, tedy spíše obrazy nevzájemnosti. Tady tento model je někdy kritizován, může zase být nějakým způsobem zneužit jako všechno, může toto duchovní doprovázení nadělat i škody, tak jak to kritizovali třeba Terezie z Avily, jak je to o ní známo, že o tom píše. Protestantismus kritizuje spověď vůbec jako takovou a kritizuje právě tady toto, že se člověk staví Bohu do cesty. To je jenom vlastně ten obraz lékař-pacient tady z tohoto modelu. A nebo soudce. Zkus ještě o jeden. Obraz soudce, který se taky k tomuto modelu zvlášť pojil. A ještě můžeš o jeden dál. A ještě. Ten současný model duchovního doprovázení, který se teď vynořuje, je to, co vyrůstá z toho předchozího, tedy posttridentského modelu. Znovu se začíná klást víc důrazu na tvořivost, tedy jakási originalita ve vztahu k Bohu. Charisma se znovu zdůrazňuje víc, to znamená, že hledá se často člověk doprovázející právě podle osobnosti nebo podle charismatu a už se začíná znovu oddělovat od svátosti smíření, tak jak to bylo vlastně na začátku, tak jak to je i v poušti, kde vlastně duchovní doprovázení neexistovalo spolu se svátostí smíření. Ty obrazy se stávají zase obrazy vzájemnosti a zkušenost s Bohem tady v tomto způsobu doprovázení má zase tu prvotní, prvořadou hodnotu. Je to vlastně materia duchovního doprovázení. Je to tím, čím se začíná. Vůdce nebo doprovázející se snaží, aby neříkal, co má člověk přímo dělat, ale spíše se ptá, než by říkal, dělej to a to. Tedy tím pádem se odpovědnost za činy nepřenáší na vůdce, ale zůstává na doprovázeném. Ty obrazy větší vzájemnosti, spolu rozlišovatel, naslouchající, porodní asistent, průvodce, přítel duše, souputník, to jsou obrazy, které se vlastně s tímto modelem duchovního doprovázení spojují. Poslední bod je důležitý, že tím vlastně, když nejde o problém ani o hřích, tak se hodně mění ten výchozí bod. Když ve zpovědi, aby měla zpověď smysl, tak je třeba vyznat hřích a je třeba začít vyznáním hříchu, když to v duchovním doprovázení nemusí jít ani o hřích a dokonce ani o problém, který má člověk, ale může to být cosi pozitivního. Může to být vlastně to, co Bůh koná v mém životě a jak v mém životě jedná. Tak můžeš poskočit o jeden. Jeden obraz, který se používá pro duchovní doprovázení, je právě tady tenhle. Co byste řekli, že to je? Děkuju. Já bych si dovolil říct, že je to nějaká zeměkoule. Zeměkoule to není. Zkus ještě. Takže je to samozřejmě.
Z náboženství to taky moc není. Rýžovací pánev? Děkuji, ano, ano, rýžovací pánev. Kdo si přirovnal duchovní doprovázení právě k rýžování zlata, že člověk na tu rýžovací pánev dá trochu hlíny, která se pak pročišťuje a občas se v ní v pánvi zableskne kousíček zlata. To znamená zkušenost s Bohem, která se ukáže mezi všedností a mezi každodenností, kterou člověk objeví a zahlédne a vytáhne a ukáže na to, co je důležité. Posuň o jednu dál. Porodní asistent, taky obraz, který se dá použít pro duchovní doprovázení, tedy v tom současném modelu. Zkus ještě jeden. Tady už jsem dával dohromady vlastně ty tři disciplíny duchovní doprovázení, svátost smíření a psychoterapie. A sice rozdělil jsem tady život do tří dimenzí. Tří dimenzí, na kterých se lidský život může pohybovat. Je to pohled, který se dívá samozřejmě z křesťanského pohledu na člověka. Ta první dimenze, to je dimenze ctnost a hřích, ve které člověk se rozhoduje a na které je plně svobodný ve své volbě, ve svém rozhodování, a proto také tato dimenze je plně vědomá. A tady se děje vlastně skutečná ctnost a skutečný hřích, protože v té první dimenzi je odfiltrováno všechno, co by tu svobodu mohlo omezovat. To, co je v té třetí dimenzi, v té poslední, tak tam to se pohybuje mezi normalitou a patologií, kdy člověk je buď zdravý nebo nemocný. To znamená, tam je svoboda člověka hodně omezená nemocí nebo nějakou patologií. A tam tedy lidský život a svoboda je hodně zúžená. A to, co je mezi, ta druhá dimenze, to je dimenze zdánlivého dobra a skutečného dobra. To je to, kde člověk se snaží o dobro, ale co si mu brání. Rád by se pro Boha rozhodl, rád by ho následoval, rád by dělal skutky boží, ale je ovlivňován čímsi nevědomým, co na jeho život působí, a on se s tím učí nějak zápasit. Je tam citát z Galaťanům 5:17, kde se mluví o tom, že tělo touží proti duchu a duch proti tělu, takže neděláme to, co bychom chtěli. Takže tady tyto tři dimenze pohledu na člověka také mohou mluvit o těch třech způsobech pomoci člověku. Na té první je především svátost smíření a duchovní doprovázení. Na té druhé tam má svoje slovo psychoterapie a duchovní doprovázení. A na té třetí tam v první řadě psychiatrie, ale také zvlášť poslední dobou se ukazuje pomoc čeho? Psychoterapie, ano. Psychoterapie. A můžeš ještě posunout. Tabulka rozdílu mezi psychoterapií a duchovním doprovázením, jak vlastně tady tyto dvě mezi sebou se liší. Je to pokus to nějak vymezit. Samozřejmě v životě to nikdy není tak jasné, jak se to dá udělat v tabulce.
Znamená to, že terapie je zaměřená více na problém, kdežto doprovázení, jak jsem už říkal, na zážitek s Bohem, tedy na pozitivní. Terapie trvá po dobu existence problému a duchovní doprovázení většinou trvá delší dobu, protože není zaměřeno jenom na nějakou jednu část života. Vyjádření sebe sama, odevzdání sebe sama, rozdíl mezi těmi dvěma. Pak ještě možná některý důležitý rozdíl. Psychoterapie se více zaměřuje na lidskou psyché, tedy duši, duchovní doprovázení na ducha, spiritus. Možná jsem tam měl dát velké S, je tam malé S, to by bylo trošku zavádějící. Ducha s velkým S, je to život v duchu vlastně, o co jde doprovázení. Nebezpečí u obou, nebezpečí na jedné straně psychologizování samotného a psychologického determinismu a na druhé straně utíkání do duchovna před reálným a skutečným, tedy jakási duchovní zkratka, jak to říká Anselm Green. Rozdíl v postupu je v posledním oddílu tabulky. Vyjasnění a identifikace problému u psychoterapie a rozvoj nových perspektiv, postavení cílů a prostředků k uskutečnění cílů. Kdežto v duchovním doprovázení příběh o setkání s Bohem nebo o chybění Boha v životě, sdílení vize budoucnosti, tam se pojí často ta touha, potom umístění do evangelního rámce a rozlišování dalšího kroku u duchovního doprovázení. Tak, klepně ještě. Tady zase jiná tabulka, která se snaží o nějaké vymezení rozdílu mezi těmi našimi třemi disciplínami pomoci. Zpověď, duchovní doprovázení a psychoterapie, že v uspovědi je to hřích člověka jako to základní, z čeho se vychází. U duchovního doprovázení náboženská zkušenost, jak už bylo řečeno, a u psychoterapie problém, překážka, jakási cosi, co brání plnému životu. Je tam kousek o dějinách, taky už to tady vlastně zaznělo. Mohli bychom říct, že řekněme duchovní doprovázení a zpověď jako daleko, daleko starší než psychoterapie v tom užším slova smyslu relativně novodobá záležitost. Cíle, odpuštění Boží i církve, odhalovat svoje povolání a odhalovat Boží působení a u psychoterapie, taky už to zaznělo, milovat a pracovat. Prostředky, sebereflexe a lítost, rozhřešení, pokání a vyznání, tady, jak zaznělo, rozhovor buď ve dvou, nebo mluví se taky o skupinovém duchovním doprovázení. A u psychoterapie to možná ještě nezaznělo, ale u té původní formy psychoterapie se zdůrazňovalo, aby člověk volně nechal plynout svým myšlenkám a pocitům. Udělující, tady je to svěcený zpovědník, tady je to věřící, který se snaží o duchovní život, má se podřídit supervizi, aby nezůstával sám v tom doprovázení, aby mohl odfiltrovat to, co jeho vlastní psyché by do duchovního doprovázení mohlo
mohlo vnášet a mohlo třeba i trošičku rušit. A v psychoterapii také vykonávají psychoterapeut s výcvikem a součástí výcviku bývá většinou sebezkušenost. To znamená, že to, co poskytuje, tak má sám zakusit. Podobně jako v duchovním doprovázení, zase ten, kdo doprovází, tak má být zároveň doprovázen. A zpovědník, který poskytuje odpuštění, tak má být zároveň kajícníkem také. Pocit viny. Na pocit viny tady ve svátosti smíření vlastně vina jako taková je odpuštěním zahlazena, i když se pocit často vrací. Člověk nemusí zrovna cítit, že mu bylo odpuštěno, může se mu po nějaké době ten pocit viny vracet, ale my věříme, že vina jako taková je ve svátosti smíření zahlazena. V duchovním doprovázení se pocit viny snaží rozlišovat, aby nebrzdil zbytečně člověka, přebuje-li pocit viny od jeho povolání. A v psychoterapii tam hodně často se pocit viny spíše bere jako cosi negativního, jako cosi, co brání plnému životu. Tam se tolik nehledí na objektivní vinu. Předání, tak to se myslí vlastně, kdy jeden předává druhému, kdy zpovědník, když třeba vidí, že je potřeba něco víc než zpověď, tak to znamená třeba psychoterapie, může zpovědník zjistit, že je problém, který se opakuje, který není hříchem jako takovým, nepatří do té první dimenze, ale spíš tam promlouvá nevědomí člověka a tak potom odkazuje na psychoterapii. A nebo zase, když vidí hledání člověka, když vidí, že člověk potřebuje nebo chce, potřebuje třeba delší rozhovor, nechce mluvit jenom o hříchu jako takovém, tak potom je tady ta oblast duchovního doprovázení. Pohled na hodnoty, tak tady jsou ve svátosti smíření úplně prvořadé. Člověk, kajícník, vlastně ve svátosti smíření má srovnat svůj život s životem Ježíše Krista a ten rozdíl vyznává. Tady v duchovním doprovázení znovu je nejvyšší hodnotou Boží oslovení a Boží volání. A v psychoterapii hodnoty zpočátku byly velice podezřívány. Terapeut se snažil být co nejméně ukazovat svoje hodnoty tomu klientovi. Dneska jsme se posunuli k tomu, že se víc uznávají a psychoterapeut dneška často je uznává u toho klienta, ale sám s nimi nepřichází nebo sám je jakoby nenabízí. Tak ještě tam máme nějaký obrázek. Možná na závěr takový výrok katechismu, který se mi zdál důležitý. My, když jsme mluvili o třech oblastech pomoci, tak vlastně tady to rozdělení, tady ta dělba práce, vlastně ve které člověk nachází odborníky na duchovní doprovázení, na psychoterapii nebo na svátost smíření a má tedy vlastně nebo může mít několik lidí, kam přichází se svými záležitostmi, tak ta dělba
někdy může být výhodou právě v tom, že člověk věnuje tomu každému oboru právě to, co do něho patří, že nenosí to jinam. Do svaté zpovědi vlastně člověk, pokud má nějaké doprovázení a pokud se třeba podrobuje nějaké psychoterapii, tak nemusí ve svaté zpovědi říkat všechno. Nepotřebuje říkat všechno, to myslím, nemusí vyslovit celý svůj život. Nepotřebuje tolik vyjádřit svoje problémy životní, ale stačí mu vyslovit hříchy, na které dostane odpuštění, protože ví, že problémy více patří do psychoterapie a život s Bohem může také řešit v duchovním doprovázení. A tak vlastně to rozdělení do těch oblastí by mohlo pomoci tomu, že člověk v každé z nich je plněji přítomen. Tady, když potom člověk je přece jenom jeden, tak to sjednocení nachází v klanění jedinému. To klanění jedinému, o tom se mluví v katechismu v souvislosti s prvním přikázáním. Je jeden Bůh, v jednoho Boha budeš věřit a jemu se klanět. A tam právě dnešní život, který často bývá roztříštěn, a postmoderní doba to roztříštění někdy možná klade i za jakousi ctnost, že člověk nemá jednotící princip, tak právě tady toto sjednocení může v jediném s velkým J nacházet. Tak. Teď ještě prostor pro dotazy, pokud vás nějaké napadly, tak se můžete přihlásit. Já, protože jsem se chopil mikrofon, ten dotaz, když je takový nebezpečný, tak já bych jeden měl, Jindřichu. Praxi Botis mluvil také o tom, že svatost smíření je vlastně odpuštění. Odpuštění od Boha, odpuštění od církve. Svým způsobem, ale to ještě něco předpokládá, že člověk sám odpustí nebo odpustí těm, kdo se na něm provinil. A dost často vlastně třeba to jakési neodpuštění, hněv, který člověk v sobě nosí, je něco, čím je stále poznamenaný. Má psychoterapie a vůbec tady tento prostor pomezí psychologie a spirituality nějaký návod, jak odpouštět? Mám to zopakovat? Nemusím. Dobře. Dobře. Ve své praxi jsem se příliš s nějakým návodem k odpuštění já osobně nesetkal. Samozřejmě psychoterapeut asi nebude bránit člověku, který potom touží a který to odpuštění chce k němu dospět, ale také se mně zdá, že psychoterapeut nebývá ten, který by dával návody všeobecně, to znamená asi ani návod k odpuštění nebude dávat. Spíš, když o to klient bude stát, tak ho v tom bude doprovázet. Možná tak trochu krok za ním. Je pravda, že psychoterapie je větší prostor pro pocit a ve svátosti smíření stačí, když se odpuštění vysloví, když ten kajícník v jeden okamžik chce vědomně vyslovit odpuštění a to, co se potom vrací, to, co následuje na úrovni pocitů, tak to potom, řekněme, patří zase do té psychoterapeutické oblasti, kdy člověk znova a znova i po vědomém odpuštění pořád na pocitové úrovni zakouší třeba hněv nebo vztek vůči tomu, kterému už vlastně odpustil.
Další dotazy? Díky. Chtěl bych zeptat, jestli jak duchovní doprovázení nebo psychoterapie, jestli se uznává a jestli se pracuje s rozdělením člověka na tu část tělesnou, duševní a duchovní. A jak se to... Tak asi záleží na osobě psychoterapeuta, na jeho pohledu na člověka, jak si, nebo v co věří, jak člověka rozděluje. Ta původní, nebo to, když psychoterapie u Freuda začínala, tak samozřejmě s tělem dobře počítala a s duší psyché taky počítala. S duchem, no, možná spíše se stavěla zpočátku proti. Teprve později mnohý psychoterapeut dneška už ducha v různém širokém smyslu asi bude uznávat. Další dotaz? Já bych si chtěl zeptat, jestli se dá duchovní doprovázení provozovat organizovaně. Já osobně se hodnotím účastním živelami, který doprovázím, koho potkám. A jestli to má být i systém, anebo je žádoucí, aby to chcete měl. Děkuji. Tak je pravda, že duchovní doprovázení v hodně širokém smyslu je cokoliv, kdy jeden člověk pomáhá druhému na jeho cestě k Bohu, a to se může dít hodně neorganizovaně a hodně živelně. Když to potom trošku zúžíme do té disciplíny, tak tam už většinou se to organizuje a dělá se to jednou třeba za měsíc nebo za 14 dní. Na tu hodinku se sejde doprovázející s doprovázeným a probíhá tam tady tenhle proces. Další možnost zeptat se. Já, když dovolíte, tak možná se ani nebudu moc ptát, ale přece jenom taky. Já bych řekl, že jsem prošel asi 5-14 denními výcviky adlerovské individuální psychoterapie v zahraničí. A okouzlilo mě to, co u nás není, že k tomu, aby člověk mohl být terapeutem, musí být tedy potvrzeným terapeutem pro pojišťovnu, musí absolvovat 600 hodin a k tomu, aby mohl být poradcem, stačí 400 hodin. A já tak, jak jsem poslouchal to tvoje povídání dřív o tom doprovázení, tak jsem si uvědomil, že z toho laického hlediska de facto to odpovídá tomu té poradenské činnosti, protože ten provázející v laickém světě, teda když jde o psychické problémy, tak vlastně radí, a ten doprovázející v duchovní oblasti také fakticky radí, nebo možná zvěde ještě silněji vyjádřeno. Mohli byste nějak třeba ještě konkretizovat, pak mám ještě jednu poznámku, ale to řeknu ještě chvíli. Nevím, jestli úplně na to odpovím, na to, ale napadlo mě při tom, jak jsi to říkal, že vlastně i v duchovním doprovázení dneska, hlavně v západním světě, existují kurzy a praktikum a dá se vlastně jakoby učit tady tomuto umění, že člověk sám má někoho staršího, někoho zkušenějšího jako supervizora a tak vlastně pomaličku a postupně vniká tady do tohoto
do tohoto umění, že v tom není, že do toho není ze dne na den vlastně vržen. Existují vlastně výcviky v duchovním doprovázení, jako někdy je to na univerzitě, někdy v nějakých třeba exercičních domech. No, já jsem ještě velice mě zaujalo, stálo by za to, abys nějak rozvedl, co je to vlastně hřích, že přistoupení zákona Božího zpovědi caru třeba vysvatelo, nebo ten seznam hlavních hříchů, ale já si uvědomuji, že jsem se někde setkal, když jsem hledal v etymologickém slovníku to slovo hřích, jeho původ, tak jsem tam našel, že je to ze staroslovenského grieche, které z latinského erratum, a erratum znamená chyba, omyl nebo poklesek. Pak při další pátrání jsem se dověděl, že vlastně v teologii studujete takzvanou hamartiologii, jako na hříchu, a to řecké hamartein, jak jsem našel, při střelbě z ruku se mineme cílem, či minout se cílem. A fakticky i lidé sekulární, a mimochodem Benedikt XVI. Krásně řekl, že sekularita a spiritualita se navzájem potřebují a málo to možná si uvědomíme, tak z tohoto hlediska vlastně i terapeut, když není úplně sekulární, když je otevřený spiritualitě, tak fakticky je si vědom z toho, že ty chyby, které v každém životě ve vztazích, práci, které člověka přivádějí do psychoterapie, fakticky mají něco společného s tím minutím se cílem. Jsou to omily nebo poklesky, kterých se dopouštíme. Teď jde o to, že vlastně ten laik nebo sekulární člověk teda projde psychoterapii a třeba se naučí s některými těmi svými chybami bojovat, nebo jak některé psychoterapie říkají, odnímat jim výkon, moc. Jo, to, čemu se v psychoanalýze říká dekatexe, řečně, či odpoutat se. No a pak už to vlastně je velmi blízké i tomu, co ten provázející nebo i kněz ve zpovědi by měl jako podnítit toho věřícího k tomu, aby se odpoutával. Ještě si vybavuji, omlouvám se, že to takhle rozvíjím. Myslím, že jeho český katolický spisovatel Jaroslav Mertl v jedné své povídce velmi krásně říká, že člověk by neměl být posuzován podle hříchů, který se opouští, ale podle opravdovosti vzpoury proti těm hříchům. Podle toho je přiveden tou reflexí, a tam taky byla velmi pěkná zmínka, tou reflexí k tomu, aby s tím něco dělal, aby dekatektizoval, aby se odvázal od toho pouta, nebo to rozvázal to pouto. To je na dlouhé povídání, ale možná stalo za to, ještě si to takhle zalámovat. Co dodat? možná jenom zase nějaký, nebo u hříchu vlastně ten vztahový rozměr vůči Bohu, možná k němu, ten bych ještě mohl podtrhnout, ten vlastně jakoby ho povyšuje, nebo z té chyby, nebo z toho jenom netrefení cíle, tak z něho dělá vlastně vztahovou záležitost. A ta se týká skutečně jenom věřícího člověka. Ten, který se cítí ve vztahu k Bohu, tak ten skutečně může cítit, ano, tady jsem se vzbouřil vlastně vůči Bohu a po svátosti smíření možná se teda chci zase vzbouřit proti hříchu. Tak další dotaz. Dotazy nejsou, vypadá, že jsme vyčerpali čas i publikum.
Takže otci Jindřichovi ještě jednou díky za tuto přednášku, samozřejmě asistentovi Markovi, za to, že mezi nás přišel otevřít tento cyklus, takže děkujeme.